Ahoj všichni, tady se vám hlásí Cityman a vítám vás u dalšího epického dílu z Epic City. No a dneska se opět pustíme do práce, máme toho ještě hodně a podívejte se na to. Nádhera, beautiful. A jdeme do práce. Tak, jenom na začátek taková menší věc. Já jsem totiž už nahrával, jenomže se mi to nějak nepovedlo, takže teď už to nahrávám po druhý, takže doufejme, že teď už to bude v pohodě, já doufám, pokud ne, tak budu hodně naštvaný. A trošičku jsem tady teda hrál, ale jenom fakt malinko, a hrál jsem to na rychlost želvy, takže jsem toho moc neudělal. Jediný, co jsem si tady předělal, je, že jsem udělal tady tu silnici trochu jinak, už to tady není ten hnusný oblouk, který se mi fakt vůbec nelíbil, vypadalo to divně a tak moc jednoduše, takže jsem si s tím trošičku vyhrál a pokusil jsem se tady do středu udělat takové letadlo a pokusil jsem se do prostředka vytvořit takovej zajímavý schod. Další věc je, že jsem si to tady teda protáhl, udělal jsem si tady křižovatku a tohleto, no a tady jsem si místo toho, abych to tady přetahoval takhle, vypadalo to fakt hodně divně, tak jsem si tady udělal jenom takovouhle zatáčku nebo klasický oblouk. Takže jsem to takhle předělal, no a udělali jsme si krásný náměstíčko. Takový fakt pěkný, líbí se mi to, myslel jsem, že to bude horší, ale takhle to zatím vypadá pěkně, je to takový malý náměstí a ještě časem bych to tady rád trošičku rozšířil do boku, uvidíme, jak to půjde. A tak dále, a tak dále, a tak dále, už mi dochází vzduch. Život je fajn, šetřím peníze na koupi většího domu, to je super, a já tady na mě kouká akademie, a tu já nechci, fuj, akademie, jdi pryč, teď tady nechcem. Tady tohle chlápka já dobře znám, ale ne. Tohle je klidný, krásný město. Jinak docela mě překvapilo, že elektřina zatím se tváří, jakože se tváří. To znamená, že proud je všude, což je velice pozitivní zpráva. Já koukněte se na to, jak krásně vyděláváme. A to mám jenom daně na 9. Jenom daně na 9. Fuj, dneska jak motá jazyk. No a já teda se pokusím tady nějak tohleto město dostavět. Počkat, slyšel jsem dobře, město není pojištěné. Starosta Cityman by měl brnknout do pojišťovny. To je pravda. To je pravda, to není vůbec špatný nápad. Ty, kde ta pojišťovna byla? Někde v hasičích, že jo? Jo, jo, jo. Stojí to něco? Ne, je to zdarma, super. Tak, já už si musíte omluvit. Já už si to moc jako. Občas mi to prostě vypadne, jestli abych náhodou neplácnul, tak se radši podívám. Tyjo, kam to dáme? Paní pojišťovno. Kam s váma, tyjo? To bude vypadat divně. No, no, i když se abych někam třeba na to náměstí, by to asi tak nemuselo vypadat špatně, ale já tam nechci zatím zasahovat, protože se bojím, jak toto. Já bych jí dal asi sem. Tak jo, máme pojišťovnu. Dáme to jenom na těch 50%, to bude dobrý, to bude stačit, nepotřebuje nic strašného. Tak, koukneme se, něco se děje s policií. Jasně. Já ale zatím asi Maxismana nechci, protože už jsme ho stavili tam v tom městě, mimochodem ještě jsem ho úplně. Počkat, to bylo v Lost City Menos, jo, v Lost City Menos, ještě jsem ho úplně nerozšířil. Ještě to mám v plánu si občas takhle jako zahrát. Tak, tady máme popiláře. A já bych tady rád rozšířil silnici. Rozšíříme tady silnici. Tak, super. Tohle vím a rád bych možná tady postavil nějaký kostel třeba. A rád bych tady postavil něco, no. Tak počkejte, to nemusí být vůbec špatný nápad dát zase něco takového na náměstí, já možná kouknu takhle. Tak počkat, co jsme tady, já bych, mám takový ten klasický kostel rád, ten je takový fakt pěkný. To moderní moc nemusím teda. Tyjo, ale jak bychom to tady dali, aby to vypadalo pěkně. Takže tady by se možná hodila silnice, kdybychom to natáhli a možná, že by nás to tam pustilo. Dneska bude takový zase stavěcí díl. Takovéhle jsou začátky. A mimochodem,
se budu snažit hrát na rychlost želvy, protože chci, aby tahle ta série byla co nejdelší a aby jsme si to společně co nejvíc užili. Prostě takový to klasický stavění, já totiž mám rád takový série nebo takový hraní, ve kterém to prostě není nějakým způsobem uspěchaný a daný let's player se s tím vyhraje. Tyjo, ale to není moc rovně, ale to není moc rovně. To je sice epic tohle, ale abych to nějak jako postavil, se mi nějak jako nedaří úplně. No tak. Nebo tam prostě šoupnu rovnou. Takhle bych udělal silnici. Zatím tam dávám prašnou teď, aby jsme šetřili peníze na začátek. Taková klasika u mě. No. Teď jsem plásnul blbost, protože u mě je klasika stavět všechno za velký peníze, že ano? Takže tady jsem se rozhodl, že budu stavět všude prašný a až potom, co budu vědět, že je na čase je rozšířit, tak je rozšířím. Jinak trochu zabrousíme někam jinam. 397 odběratelů. Děkuju vám všem moc, je to úplně super moc. A připomnělo mi to jedno takový docela hodně známý video od jednoho známého let's playera, takže pokud se chcete na to podívat, tak jsem vložil odkaz na Twitter a ještě myslím, že na Skypeu a takhle. Takže určitě se na to koukněte, je to prostě super, úplně mi to připomnělo tohleto video, úplně mi to vyskočilo. Ale v životě jsem nevěřil, že tohodle čísla někdy dosáhnu, teda upřímně jsem nevěřil, že budu někdy dělat nějaký videa z nějakých her. Ale osud chtěl, aby se to tak stalo, takže stalo se a nahrávám SimCity a já teď jako přemýšlím, kam jsem schoval svatostánek. Tady. Tedy kostel a výborně, vejde se to sem. Jo. Tyjo, super, to nebude vypadat vůbec špatně. Tak, umístili jsme svatostánek. Já teď přemýšlím. Počkat, tak to na chvilku pauzu. Jo, nedostatek pracovních sil, chápu. Dobrý, pustím to. Nepotřebuji pauzovat. Jedeme dál, ať něco děláme. Ať se nám tady něco děje. A už to vypadá, začíná to vypadat velice zajímavě, tohleto město. Musím říct, že tak už jsme to tady udělali, aby to vypadalo nějak normálně. Víte, že ono, kdybychom tam nechali tu prašnou, že by to nevypadalo špatně, ale na druhou stranu zase. Já jsem si to měl protáhnout. No takhle to úplně asi dělat nebudu, ale protože to potřebuji odměřit, tak tak to udělám zatím takhle a zkusím tady prostě udělat zatáčku a napojit to na to, i když tady je blízko té křižovatky, to asi nebude úplně dělat dobrotu. Ale co s tím, no? A nebo to tady zatočit, tady to zatočit a zkusit to až sem. Ale uvidíme, no. Tak, jdeme na to! Jdeme to takhle. Jo, já myslím, že dobrý. Takhle by to šlo, co vy na to? Myslím, že to nevypadá tak špatně, určitě lepší náměstí, než bylo v Los Itemenos teda. Tam to bylo nic moc, ale jedna věc mi tady tak trošičku se nepáčí a to je možná tady ten oblouk, ten by mohl být blíž tady, aby to nebylo tak, nevím, tak divný. Čekat, tak já to zkusím. Jo, malinko zkusím takhle. Jenom tak jako šoupnout. To už by šlo, ne? No, dobrý. Sice je tam, jakoby, že tady je vlastně míň místa a tady je víc místa, ale to je hlavně kvůli tomu, že prostě to tady nemám správně vyměřený. A možná ještě malinko, že bych možná ještě do detailu to propracujeme.
A zkusíme ještě víc to zahnout, ale nevím, jestli se mi to podaří. Ha, ha, ha. No, já myslím, že to asi stačí. Já bych to takhle nechal. Tak, takže to je docela už dobře rozpracovaný náměstí, to se mi líbí. Já jsem nejdřív přemýšlel, že bych tady dal nějakou památku, ale myslím si, že kostel, to je to správný, to, co nesmí v městě chybět. Východem, no, zatím se nic neděje. Tak a ještě to tady bychom mohli dneska v tomhletom díle dokrášlit, jinak mimochodem dneska je neděle. Takže doufám, že vám zlepším náladu před dalším týdnem. Nebo takhle, řekl jsem si, že by nemuselo být špatný vydat video v neděli, protože neděle je taková lenivá. Ty jo, jak by se to tady... Hele, ale ono se to sem možná i vejde. Takže jak by to vypadalo? Tady je to asi moc daleko zase od toho... To já nevím, jak to bude vypadat úplně. Tady je to posunutý. Tak to asi posunu taky teda. V tomhletom případě mi asi nic jiného nezbyde. Tam jsem stromy takhle. Tak. Jo, to nevypadá špatně, to fakt nevypadá špatně. Možná, že tady ten, když jsem ho posunul, tak bych ho mohl sem dát blíž. Že to tak jako... Dobře. Tak ho posunem. Máme zatím peníze máme, takže můžeme bourat a stavět znova a chci, aby to bylo propracovaný. Tak, jak to vypadá teď? Jo, to nevypadá špatně, to nevypadá špatně. Jenom ten kostel je prostě trochu posunutý a to vlastně nevychází přesně tady na to náměstí tohleto, jo. Vidíte to, že je to prostě trošku posunutý. Já nevím, jestli to mám předělávat nebo co s tím mám vlastně dělat. Já bych to možná i tak nechal. Bych to nějak asi nedramatizoval. Ono by to stejně vyšlo moc doprava a tady by to zase nevycházelo. Já bych to asi nechal. A nebo počkat. Ale ono přece jenom, když jsme to teď měli posunutý, dobře, jdeme to zase zbourat. A prostě to posuneme, protože teď jsem si všimnul, že ono z této strany to vypadá zase... Se to zbouralo? Jo. Že... Počkej, jste tam dali tři. Čkat, já takhle jako zaměřím. Jak to dal takhle? Jak to dal sem, sice to bude jakoby dál, ale... Zase to bude trošičku... Já nevím. A nebo tam dám ještě jedny. To by nemusel být zase tak blbej nápad. Čeká, já tam dávám tyhle ty, anebo tyhle ty tam dávám. Čeká, jak to uděláme? Aha, tady už nedám vedle, To je blbý, ale kdyby se to nechali takhle, tak by to nemuselo vypadat zase tak špatně. To se tak jako docela vyrovnává, já bych to nechal takhle. Nemusí to být všechno do detailů úplně. Tak a já bych rozšířil tu silnici, že jo, aby to nevypadalo zase tak jako... Dáme tam nějakou takovou jinou, anebo tam dáme, ne, dáme tam normálně plnou. Tak. Já myslím, že náměstí začíná pěkně vznikat. Teď nás čeká další věc a to je teda to tady dál nějak promyslet, zamyslet, promyslet, namyslet. Jak to byla? Je páchán zločin. Mimochodem bych mohl trošičku asi tady jenom to tak jako rozšířit. Tak, lajku a dobrý. No, takhle no. Já bych mohl možná... No jo, dobře, tak jo. Já přemýšlím, jestli tady máme stavět budovy. Já bych je tady možná i postavil, že to ono to náměstí bude takhle asi stačit. Jinak já bych tady, no nevím, jestli teď budu chtít takhle, aby to tady vypadalo. Že ještě ty parky bychom mohli nějak tady... ...šoupnout. Co? A to nevypadá špatně. To ve skutečnosti vůbec nevypadá špatně. To je dobré, to je dobré.
I když fakt jsem trošičku, no, mohl jsem to malinko šoupnout, no, ten kostel. No jo, no, chybama se člověk učí. Tak možná, já nevím, no, mně se ho nechce teď bourat, protože zase, kolik stál ten kostel? Jo, on je zdarma, no tak můžeme posunout, já bych ho posunul. Já ho posunu. Kde bylo? Tady. A zkusím ho prostě šoupnout. Aby nám vycházel přesně na to náměstí, což je asi nějak takhle. Tak, teď to teda máme, je to teda... Oh no! Ne, prosím. Doufám, že ten progres... No teda, ale... To je fakt tak naschvál, to ne... Zachraň se, kdo můžeš! No, takže, musím říct, že zemětřesení, no. No! No dobře, já ve skutečnosti jsem docela rád, že to neodneslo celý náměstí, který jsme právě před chvilkou stavili, ale vidíte, to je prostě úplně naschvál, prostě přesně v tom místě, kde prostě stavíme nádherný náměstí, jak zrovna prostě zemětřesení, BOOM! A všechno do lety, jo, skoro teda. Ale jen tak to odnesl jenom magistrát a jedna alej, že jo. Ale i tak, jako jo. Stačil prostě centimetr a prostě všechno by to tady spadlo a ten díl by byl prakticky o ničem. No dobrý, no. Jo, jasně, nám... Dobrý. Chápu. Takže jsme bez radnice, takže jdeme postavit naší radnici, jinak hasiči teď budou mít asi hodně práce. Ty, no to není úplně dobrý tohle. To je úplně dobrý, to zemětřesení spustilo docela vlnu požárů. Ty počkejte, kde mám hasiče, tady nahoře. No, tam mám jenom jedny. Tak, za 15 000 koupíme další. No, fakt jsem teď nějaký úplně, mimo. Ale to je jedno, jdem to teda opravit. Potřebuju tu radnici. Počkejte. Musím zase vyměřit, jestli to mám beprostřed. Jo, to mi připomíná, že když už nám to takhle to zemětřesení zbořilo, tak já bych možná mohl aspoň nastavit takhle tu rovinku přesně. Líp než předtím. Dal bych ji takhle. Tak a tohle to bych vlastně posunul tím pádem. Takže my to vlastně budeme muset zbourat. Ty City Mane, tyjo, co to děláš? To dělá ta neděle, tyjo, dneska. Tak počkejte, tak takhle by se to teda měli. A já teď, tyjo, jaký jsem tam měl park? Nějaký náměstí, že jo? Tady to bylo... Co to bylo? Tady to, že jo? Tak. Tyjo, ale aby nám to vyšlo do prostředka. Možná, že by se to mohli dát na tuhle tu stranu, nebo tady na tuhle. Takhle. Tak, a teď, jestli se tam vejdou ty aleje. Ne, ty druhý. Jo, pohoda. Tak jo. Takže tohle je naše náměstí, tyjo, tady docela hodně hoří, A tady se nám dělá zácpa, protože jsme tady... Udělali špatně tu křižovatku. Tak doufám, že to hasiči zvládnou. A kolik máme už... Jé, už bude 20 minut, tyjo. No, tak to už se bude muset asi rozloučit. Tenhle ten díl byl takovej...
stavěcí, řekněme, a taky bořicí, a taky zemětřesovej. No a já vám teda ještě jednou všem děkuju, 397 odběratelů, což je úplně super, takže děkuju vám všem moc. Pokud nejste třeba na Twitteru, tak teď, aktuálně teď vám doporučuju se tam podívat, protože jsem tam vložil vlastně takový krátký odkaz na jedno video od jednoho velice známého let's playera. A vlastně je to video z té doby, kdy on měl 397 odběratelů. Což je fakt pecka. A já vlastně jsem v životě nevěřil tomu, že budu mít někdy 397 odběratelů a že vůbec budu něco natáčet. No, něco, SimCity. Takže se s vámi loučím, děkuji vám, že jste shledali další díl z Epic City, no a příště opět u Omegaco.